Čau, tady vás konečně u jubilejního 20. dílu z Let's Play Torchlight 2. Jsme tady v aktu 3, Heartfire myslím, jsme v Emberworks, A což to máme na Journey to Sun Battlefield, okay, the Emberworks and Recharge the Power Source, jasně, doufám, že nebudu potřebovat ty krystaly, já mám dva a doufám, že to jsou všechny ty dva. Takže mi nebudou nějak chybět. Takže jdeme na to. No. Tak tady to bude nehezký, já takovýhle nemám rád, takovýhle místa. Je tady spousta, tyjo, co to je tohleto? Mám zase nějaký skeletony. Tohle vás tady je. Ale. Se vás tady hodně, ale jste takový zmatený, co? No, teď to vypadá jak z Warcraftu, tohleto. Co ty tady? Ty, ale něco mají sílu, ale hejzlové. Tak, nějaký goldy tady nazbíráme. Huge mana potion. Co ty? Aha, už se probudil. Rustic mechanoid. Jo, co děláš? Tak. Asi půjdeme jít, máme jít tam asi, že jo? Předpokládám, že to moc nebude. Že je to tak. Jako můžeme to tady ještě jako vyzkoumat. Jo, a tady je. Musím mít trpaslík. Ale podle mýho tady nic není, no jasně. Tady nic, takže jdeme dál. Dáme za tou hvězdičkou dalšího skeletona. Oh, tady ty. Dobrý, už je po něm. Jo, pán má nějaký ten. Třeba nebezpečně. On zase probudí teď ten smrad. O, já jsem tady. Skeletona na tebe. To je bomba, ty skeletí, moc super jako. Asi nejlepší kouzlo, který zatím... Co to? Asi nic. Takže jdeme tudy. Asi těma dveřma, ale bych měl následně projít někdy, ne? Předpokládám. Že se tady jako někde otevřu třeba. Hele, lever, to říkám. Otevřilo to dveře. Ty, co ty? Jsem sám špatně přepnul jako obvykle, že tyjo, víc, abych pádal, tak volávám skeletony. Jo, teď tím levelerem jsem to otevřel, jasně. Je to adventura. Co ty? Bomba. To slova bomba. Takže pokračujeme dál. Ty skeletoni, jsou tam nějaký zmatený. Oh, man. Co tady? To teď tarety tady chodí. To je hezké. Dobrý. Všichni v pohodě, všichni zdraví. Tyjo, tam ten skeleton je tam úplně blbě. Jsem, co tam dělá. Jen tady jeden. Já tady nestojím dobře. Jsem si toho vědom. Ale nakonec to dobře dopadlo. Dobrý. Dobrý. Hop. Jo, tady ty jsou fakt... ale oni se potom nevydrží, jestli na druhou stranu. Jo. Ale kam jsem to zase les? Dobrý, všechno v pohodě. A zase nějaký bude muset najít tady nějaký přepínač. A co ten jejich park, oni ještě furt nezapli? Tady toho. A zapnu se, až půjdem zpátky.
asi jo, hele. Ventil? No jo. Už je. To jo, pak vypouchnul. Aha, to ještě byl jeden, ne? To je furt mrtvej. Zajímavý. Aha, ale to nebylo všechno. To není celé. A nebo to musím stihnout v nějakým časovým limitu zpátky dojít? Co? Co, co? Ale proč mi to svítí tady ta... Jo, to, ne, dobrý, dobrý, jak bych nic řekl. Jo, tady je level, aha, to bude něco jiného. Dobrý. To je něčem ten wolf, ale určitě to k ničemu bylo. Pokládám, že to tam nebylo jen tak pro srandu králíků. Takže pokračujeme tady dál. Oh. Dobrý. Oh, dobrý, no. Já jsem cípnul, ale je dobrý. To zase beru hovadiny. Zase mám tady spoustu kravin, že budu muset vyházet. Mám čas, no tyjo, to by to fakt jako... Ha, taky to dám tomu, jo, Petovi. Jo, takhle. Zase zmatek. Opět zmatek. Jo, všichni. Tam už je nějakou blbost, že jo? No jasně. Tak, skeleton. Pokračujeme. Ale ty jo, vůbec nějaké umění, tam se to zdálo. Ty pitomí. My jsou docela silný, jako tady ty pochodující věci. Ale už jsme tady, už jsme tady. Aha, a jak se tam dostaneme? Tak budu muset něco otevřít. Jo, jsem se tam bál, že tam nebudu moci jít. Ha, ale jako nic teda. Dobrý. Jakože nic? Tam musím otevřít nějakým způsobem tu, ne? Tady tu bránu. Ne, nemusím. Level 45, pohoda, jsme level 42, jako, power source, dobrý. Dobrý, pohoda, jako to zvládneme, ne, ty určitě teď cítnu. Že bych se zase vyrobil víc těch, víc skeletonů. Mám ještě nějaký rybky, nemám, ty jo, mám pouze jeden, ne, čtyři. A oni přežijou tohle? Jo, přežijou. Dobrý, no, tak jako tady vypadá. Kudy tudy? Máme nahoru bych nejít, ne? O! Velký pán. Že on obžije? A jo, War Titan, tyjo. A ty bláho. Nejlepší tady ty hajzlové, co se... Co se takhle teleportujou? Já vím, to byla poslán zůstat stát. Zdrháme. To se zase teleportoval, co? Hajzl jeden. Pozor, bude střílet. Ty bláho. Všichni skeletoni jsou tady tyho z toho rosto. Sakra. To je parchant, jo. Já vím, že je moc nepálím, ale co ono? No to máme tady skeletony. Já jsem takový caster v tuhle chvíli vlastně. Pryč.
bylo zajímavý tohle. A já jsem to asi neměl takhle stát, to. A má nějaký armor, tak to měl Farhand jeden. A to víš, že jo. A to víš, že jo. Utíkáme. A jako to nebyl ale předpokládám final boss tohle. Ale to je docela silný. Ale dám jí skeletoní, mám si, že to moc není. Jo, je docela dobře. A uteč. Já vím. A jo, toho skeletonu tady je. Pozor, ta koule není dobrá. Jo, je z ní války hadr normálně. Čů. Já jsem tady. Haha. To bylo hezké. Mysterious chest piece, to je oca? Killbot killed. Huge. Tak. Ale ten už nebudu moc nosit, že jo? No, ještě potřebuji mít Ember Maga na to, takže jako... Fakt ne. Žel bohu. Nevadí. Jsme mám level up. Dáme si takhle. Takhle si to tady naházím. Takhle, a teď teda... Jo, super. Já tam teda došli skeletoni trochu. V tuhle tu chvíli. A to bylo celý? Aha, tak to jsem čekal, to bude horší. Tak to nebylo tak zlý. A tady mám Power Source. Oh, zapli jsme... Power Source, super. Tak to jsem čekal, že to bude horší, já jsem tam byl zase víc potvor, ten moc zabít, takhle ten jeden boss, ani nějak nic mohl, Imperial Camp, here we go. Ale mám tady furt ten jeden quest, tadyhle ten, který je nějaký divnej. Ale. Vím no. Oh, super, takže se jako blížíme fakt hezky k konci, tady ty věci nemůžu používat skoro nic, co má nejvyšší cenu. Tohle co. Ne, máme automatena. To je bomba. Ten to otevře. No jasně, a tam už je jakoby... Že by to byl jakoby final quest, nebo tak? Ale já bych chtěl, ale tak já ty něco odevzdám. Odeberu, teda prodám nějak ty věci. Tohle. Kde já si můžu koupit takové věci jako... To je tam ostra nemají. Já bych chtěl ten... Tohle. Tak si pár koupíme. Jak jsem na tom vůbec tady s těma věcma? Huge potion já používám. Big. To bych mohl používat to větší, ne? Koukám, že jich mám 50. Ten je dokonce giant. A to není tak veliký. A já používám tohle, jo. To jsem dobrý teda, jo. Takže sem dáme tohle. Giant mana potion. Jo, to by celkem šlo. OK. A já bych ale chtěl ještě teda dodělat tady ten, protože to jsem tady nějak zapomněl. Tady na ten questík. Tam to bylo takový trochu zmatený, že jsem nevěděl, kam mám přesně to jít odevzdat. To teď fakt jako jsem, tady taky těž nic nevím, tady mám jako enter... Jo, to je ten Virax Tower. Ravensku George. No to sice není potřeba ten quest samozřejmě, já vím, ale... A já bych ho chtěl udělat, ale když už ho tady mám. Udělat, tady je. Já bych se tady procházel celkem rychle, jsem se toho nechtěl takhle moc to. Tamhle to furt vidím, jakože mám jít tam. Jo, to je tady, tam jsem myslím nechtěl z nějakého důvodu jít, nebo jsem nemohl tam jít. Nemohl jsem tam jít, jasně.
teď už tam můžu. Virax Tower, tak uděláme ještě tu Tower. V tom dnešním díle, myslím. Co? To by ještě možná mohlo být. A... Defeat Virax. The top of the tower. Dobře. Dobrá. Tak se o to pokusíme, no. No to by asi na dlouho teda. Jo, chcípni. A uvidíme, jak to bude. A myslím, škoda to neudělat, že jo. Že jsem získal ten klíč, nebo co to bylo. Teja, to je bomba. No. Zemřete. Ty zemřeš první. Tady v týho věžičce. Ty skvěte, že jsem zpěvný. Dělají rozruchy tady dělají. Tak. Když něco bude, ne? A je pán s rohama. Jo, on je kouzlý, jo. Ještě žije dokonce, už ne. Dobrý. To by bylo tady a jdeme dál. Vás tady je. To je hodně. Ale to mě zajímá, kolik budu pater. Očekávám, že hodně, až to bude trvat. Zelená věc. To je to. Co si tady, tady houpeš? Kde seš? Dobrý. Asi nic. Po spode, jdeme nahoru. Skeleton. Tady to jsou docela veliký, tyjo. Dobrý, žiju. Jsem vlastně zmatený z toho. Co to je, Wander? Nějaký achievement. Jsou mrtví? Goldy, to má nějaký bohatý. Tak. Já se nevím, jestli jdu dobře nebo blbě, nebo... Až to má nějaký význam, ale... Zkusíme toho, no já mám pocit, že jdu blbě, že tu jich nemám. To je nějaký fialovník, ne? Já vím, že se musím vrátit, nebo musím se vrátit? Nebo ne? To se fakt netuším, tyjo, tady je to hrozně spletitý. Tady prostě procházím dost randomicky. Hele, dobře jsem šel, stairs up, vezeme to rychle. Teď doufám, že ty skeletoni se tam přepravujou. Nepřepravujou, to je super. To je super. To je docela hezký, co? Máme to tady jako vyzdobený, tyjo. Pánové, zdržujete. Ah, to bylo hezky. Pěkná rána. Teleton. Skeleton. Jestli jdou po mně, to je taky zajímavý, co? Já jsem prostě nejlepší. No tyjo, teď už jste výzdobu, jste ale božský. Skeleton. Umři. Hotovo. Skeleton. Oh, to tady je. Skeleton.
Jo, tak celkem v pohodě. O, to bylo horší. Parchant nám vyskočil z zálohy. Goldy. To jo! Velký pán, velký pán. Skeletona. Hop. Teď jde po něm. Koupí se mu z hlavy, tak... Jo, zašel skeletona na tebe. Vlkodlak nějaký. A jsi mrtvej. Čup, skeletona. Poušny. Tady ještě něco bylo, nebo jsem to zdálo? Jo, bylo tady ještě nějaká sebraňka. Skeleton. Skeleton. To je jejich skeleton, to je taky ten caster, co? No jo. Goldy, goldy, goldy. Skeletona. To teď dá se jít také nahoru, má to nějaký význam? Jo, i tady je. Z dalšího skeletona. Dobrý. Ale to je zase nějaký seller, ten vždycky dostává, že ten seller tady je takovýhle míst, ne. Co tady jakoby, co tady dělá, jo? Není to podezřelý? Co říká majitelce, kam jde do práce? Oh, jo. Warlock. No nic moc, pánové. To je pak proti mé síle skeletonu. Jo, parchanti nás ze zálohy tady. Vyskočili. A už tady nic není, ne? Teď jsem to se, jo. Kouká kam nemám. Jo, masa. Já myslím, že jdeme dobře. Určitě jdeme dobře. Umři. Zase zásek. To jsou dva zvláštní ty záseky, jako nechápu vůbec, proč se to stává. Moc se mi to samozřejmě nelíbí, ale to se dá dělat. Vidíme goly. A teď nevím, jestli mám jít sem, nebo tam dopředu. Já si myslím, že jsem měl jít spíš tam dopředu teda. To tady vlastně je. Pro mě tady to moc nebude, a vůbec se někam střílet. Tady je pán. Aha, zajímavý, tady to někam vede. Nečekaně. Jo, nevede. Nevede, jo, no nevede, jasně. Takže tam byla správná cesta tady rovně samozřejmě. Co vy? Je velký sekerník. Šup. Mám ještě healing bota, mám healing bota. Dalšího skeletíka, tady vylezeme nahoru, hele, stairs up. Co ty tady děláš? No, že je to k ničemu, protože zase od toho skeletona přijdu. Pochopitelně, že jo. A už se blížíme, kolik je, docela ten díl bude možná trochu delší. Jak to tak vypadá, protože to bude chvíli trvat. Teď mě to prostřeluje. Ale tak je to... Je to 20. jubilejní díl, že tak to bude trošku delší. To snad přežijete. To snad přežijete, ne? A já mám pocit, že už tako tady někde bude ten zmetek hlavní. Takže já jako se mi, nechce se mi moc jako někam. A vonku zase prší. To je hruze. Dobrý. To je nějaký psací stůl. A teď mám docela skeletonu, takže už se můžeme vrhnout takhle sem. Dobrý. Co děláš ty? Chrliči.
Tak. Prostě to vás tady je. Ale tam trochu také rozposílám. Bum, bum. Dobrý, dobrý, pohoda. No, teď jsem se trochu zmátený. Ale už to dobrý. Tam naskáču vždycky dolů a to je docela problém, protože já dolů nemůžu. No, už jsem se zpátky. Je to úplně stejný jako tam v tom, co se opakuje. Je to téma. Tyvado. Přepnout. Vždycky se ten alt, která ten pat nějak blbě přepne. Co tady? Jo, to je zase taková obrovská tla a úplně vidím, že budu někam blbě. A budu zase bloudit. Kdybych se snad pamatoval, kam se šlo předtím. Aša, Bone Sentry, moc to nejdu. No, teď jo, jsem tu správně, jsem tu blbě. Nějaká divná věž, ne? Taková hrozně veliká, jak může být takhle obrovský prostory nahoře ve věži, jako to je jaká kravina, ne? Hele, ale stairs up jsme našli, super. Super, tak už bychom mohli být snad, ne? A tam, no nebudeme. Protože kdybychom byli už blízko, tak by tam byla taková ta velká tlama, že jo, jakože prostě tudy. A nic takového tady není, takže... Už je to na hov. Je to na prd, no. No, to nikam nevede. Teď ten díl bude asi fakt delší, protože já to se chtěl dodělat. Ale je to blbý. Je to tady fakt veliký, rozlehlý a já to nemám rád. To je víc, že... Dobrý. Skeletona. To ještě nějaká podpora, co? Level up! Proč ne? Co to bylo? Dobrý. Já teď ten blbej chrlič. To co to je? Tak, co tady máme? Tak. Co tady? No. Tohle. To je vlastně to, co používám furt, ne? Okej, pocit. Skeletona, dokud můžu. Jo, ale jako... Tohle je fakt hodně hustý, když se ještě vezmu, že nahoře bude boss. Tak je to šílený, jako se probít nahoru. Hledně na to, že to vlastně není jakoby hlavní quest, tohle. Parčit pryč, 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 pryč. Jsem došla mana, to se často nestává. To jsem nepoužil, tyjo, doplnění many ani nepamatuju. Co už máte? Máte. Tak ale! Já on také dopadne, to šparka, když spadne na mě, tak to docela bolí. Ty jo, tak co? Neuvěřitelný. Už je toho fakt moc, už přestává být vtipný a zábavný. Tam tolik bosů a tak vysoko člověk musí líst. Tak už to fakt není vůbec vtipný. Je to spíš otravný. Co, že jo?
A mě vůbec není to dobře, to je špatně, to je hrozně obrovský. Teď zjistím, že jdu stejně blbě, ne? Že to nikam nevede. Taky že jo, že to fakt nikam nevede. Ale tady si dají také dál teda. Já si myslím, že když půjdu nahoru, že to někam po to, ale ono asi ne. Ta věž je fakt divná, jako. Aby měla takhle obrovský prostor, jestli si to bude zužovat a zužovat, jako. Tak tam logicky. A ono naopak je to jo, větší a větší. Čím vejš sem, tím je to větší. Já vím. Je to možný. Nejlepší, jestli člověk trochu jakoby nastřádat pár skeletonů. Takže se přijde tyjo další stairs up. A po všechny přijde, jako to je prostě fakt super. Tak už ale ne. A já bych tu hůl aby měl vidět podle mě, kdyby tady jakoby takovou tu tlamu. To bude na název toho hlavního bose, tak bych měl vidět podle mě, kdybych to na tom správném patře, ale už to nikdy nemám. Myslím, že ještě super je to výchozí patro a že teď ten díl budu muset asi přerušit a udělat ho na dvakrát, protože jo. Tady taky nic není, dobrý, jo, samozřejmě. Takhle se půjdeme sem. Jo, tady taky nic není. Jo, umři. Ach jo, a co tady? Tady taky nic není. Jo, super, to je fakt bomba. Tady to ale jako vede někam takhle. Hází po mě nějaký kůleno. Tohle se pánu moc nepovedlo, protože je to fakt otravný. Tady to taky nikam nevede, no super tyjo, takže tamhle vpravo jedině. Když takhle. Tyjo, to je úplně šíne, jako tady potvor. To je neuvěřitelný. Jakkoliv jsem to vystřílel tady prostě už tuhle chvíli. A to je asi seller. No, tyjo, proč? Už ne. To je... Já doufám, že už tady jako se blížím. Stairs up zase, tyjo. Oh, už snad poslední patro. Já myslím, že ještě furt ne. Dělám to nerad, ale budu muset ten díl prostě přerušit, protože by to trvalo hrozně dlouho, už jsme překročili půl hodiny. A já myslím, že už jsme teda blízko, jako už je to fakt vysoko, už je vidět, že jsme tady. Takže si to asi necháme na další díl a tam myslím ty dveře, ten pass through the gate, do Broken Minds, tam už to možná bude, jakoby se fakt blíží ke konci, takže... Takže to je všechno, zase jsme dneska trochu bloudili, zase jsme dělali trochu kraviny, já jsem dělal kraviny, jste se na to museli dívat. Nicméně pokud se vám to líbilo, dejte like a u dalšího dílu Let's Play Torchlight 2, čau čau!